No, ono to ani nebude, tak o tom našem příběhu, jako, samozřejmě to jako parafráza na to, že jsme se kvůli tomu, že jsme navštěvovali palestinské utečenecké tábory v Libanonu, tak jsme se dostali, tak jsme se dostali do problému, ale bude to o Palestincích. Když tak tomu zadržení, jestli se budete ptát, nebo potom někdy, tak se na nohy pravování. A tady vlastně můžete vidět mapu Libanonu a můžete si vidět představu o tom, jak je to strašně složitá země a tam ještě ti Palestinci ani vůbec nejsou vyznačení. A vlastně ta společnost libanonská prošla občanskou válku, která trvala 15 let a právě Palestinci v ní taky hráli docela důležitou roli, ale stejně taky Izraelci nebo Syřané a stejně taky tak všechny ty komunity, vlastně, které v Libanonu žili. A tohle jsou fotky ostatních francouzských válečných fotografů střílejících v nich. Tam to je jak fotografie roku, myslím, že 82. Tak vlastně můžete vidět mapu těch palestinských utečeneckých táborů v Libanonu. A to je vlastně stará fotografie z roku 1951, která ukazuje jeden z těch táborů, jak vypadal vlastně na začátku. A tam to je vlastně znak organizace OSN, která se právě stará o palestinské uprchlíky. A my jsme vlastně jako první z těch táborů, jsme navštívili tábor Sabra Shatila, který se nachází přímo vlastně v Bejrutu. Tady můžete vidět takovou zjednodušenou mapku, to je od BBC. A je to vlastně ten stejný uprchlický tábor, kde se vlastně taky odehrává ten film Valčík s Bašírem. A takhle to vlastně, je to taky, jak tady kolega tady o Brně mluvil, že je to tam zhuštěná ta architektura, tak tady je to taky velice zhuštěné, možná ještě trošku víc. A takhle tam prostě vypadají ulice, je to prostě takové obrovské ghetto, ta Sabra Shatila. Pak jinak ty tábory se od sebe trošičku odlišují, ta Sabra se Shatilou, ty jsou vlastně ty nejhorší. A tady takhle to taky vypadá a je tam spousta různých politických grafity později. A tady to je třeba to, co vidíte nahoře, to jsou rozvody plynu. Takže když se dozvíte o nějakém výbuchu v palestinském táboře, tak to nemusí být zdaleka jenom bomba, ale může to být právě i třeba tady těmi rozvody plynu. Tam není zavedená voda a podobně. To je Yasser Arafat, ležící, spící, prostě na toho tam narazíte prakticky všude, to je skutečně, a možná je to dobře, je to stále mezi Palestinci nejoblíbenější postava, ale asi na druhém místě právě je Hamas, ale přece jenom ty obrázky s Arafatem tam ještě převažují. A tady třeba právě můžete vidět, to je jeden vlastně z plakátů Hamasu, tam těch plakátů je opravdu celá řada. Tam to je plakát 19. výročí Hamasu a tady to je Lidová fronta pro osvobození Palestiny. Těch radikálních skupin je celá řada a ti lidé v těch táborech se prostě k nějaké z nich hlásí. A tady prostě zase děti, podobně jako všude jinde po světě, tak ať je to mučedník, není to mučedník, tak prostě si pomalují do malinu fousy, míry a podobně. Tady to je zase, to jsou nějací teda učeníci z Hamasu. No a zase jenom, že vlastně všechny ty obrázky, co tam jsou, takže to není jenom militantní, ale některé jsou fakt jako hodně smutný. Vlastně to je srdce ve tvaru Palestiny, vlastně jako vyrovnané z toho člověka. A tam to je zase oblíbený palestinský symbol, klíček vlastně, což má znamenat vlastně ty klíče od těch domovů, o které přišli. A tohle to jsou zase, abyste měli představu, jaký lidé třeba v těch táborech žijí. S těmi lidmi se normálně dá celkem bavit, normálně nejsou nějací nervózní nebo nejsou nějací podezřívaví. My jsme neměli problém kvůli ním, ale kvůli prostě nějakým tajným policistům, co tam byli. Tady toto je taky pán z toho táboru Sabra Shatila a soudě teda podle jeho věku, tak on tam vlastně přišel už v roce 1948 a vlastně všechny ty hrůzy, co se tam odehrávaly v Libanonu, hlavně potom v 70. a 80. letech, tak to pravděpodobně prožil a pravděpodobně ten masakr. No, tady zase můžete vidět tam, přestože to je přímo v centru Bejrutu, ten tábor, tak tam vlastně všude Bejrutu jsou vojáci a tanky, ale v těch táborech není vlastně vůbec žádný libanonský voják, ale oni tam mají nějakou svou domobranu, tak ten pán má jenom ruce má kalašníkova. A tady vlastně můžete vidět, to jsou ti uprchlíci v Libanonu vlastně nemají status uprchlíka, ale to tak všechno, co mají. Oni nemají vlastně občanství toho státu, nemůžou pracovat. Vlastně jediný dokument, který mají, a se kterým můžou cestovat třeba do sousedních zemí, do Sýrie, do Jordánska, tak je tady ten dokument.
cestovní. A tady toto už je další uprchlický tábor, který se nachází asi 40 km jižně od Bejrutu, je to už docela blízko vlastně izraelské hranice. A ten, tam ta situace vlastně životní třeba byla trošičku lepší než v tom, než té Sabře v Šatýle. Tady vidíte vlastně dovádějící palestinské děti. A zase ti lidé celkem tady byli příjemní, dalo se to... Samozřejmě, když jste se s nimi jako setkali, tak ze začátku byli trochu podezřívaví, ale v zásadě jim to vůbec nevadilo, že jsme se, jako se s nimi bavili nebo ptali jsme se jich na jejich život. No a tady toto je ten tábor, vlastně, kvůli kterému nás potom vlastně zatkli následujícího dne. A ten se nachází vlastně ve městě Baalbek, což je zase blízko syrské hranice. Zase tady jenom můžete vidět, to je oficiální vchod do toho tábora, zase všude vlastně vlajky různých politických skupin, Hamas, Fatah. A to je vlastně asi to je vlastně jediná fotka tady z tohoto tábora, která se nám podařila pořídit. Na ty fotce nevidíte skoro nic, ale tady skutečně v tom táboře byly obrovské nepokoje ještě relativně nedávno. Tam přímo ty palestinské frakce vlastně bojovaly proti sobě a tam jsou ještě obrovské množství lidí na jednom místě. No jenom abyste viděli, že i v tom Libanonu a v palestinských táborech, že se vlastně slaví Valentín, tak to jsou taky přímo ukázky z palestinského utečeneckého tábora, specializovaný obchod na Valentína. No a jestli se nepletu, tak to už je jedna z posledních fotografií. Pokud vás zajímá víc, tak můžete si tam kliknout na tu adresu, která je nahoře. A to je jinak teda od nás vše. A jestli máte nějaké dotazy, tak se pokusím odpovědět.